A proto je jasné, že se musíme dřív nebo později dostat i do Prahy, kam se velmi těšíme. A budeme v Praze už tento čtvrtek a já bych poprosil Davida Tigra Ploce, dvojku na naší kandidátce v Praze, aby nám řekl detaily. Děkuji, Luboši, přátelé, také vás zdravím. Takže ve čtvrtek 26.8. začínáme v 11 hodin v Letňanech na parkovišti před Teskem. Tady vás musím upozornit, že v 11 hodin u Teska budeme téměř komplet. Nebudeme mít sebou jenom v uvozovkách jenom Mariana Bojka a Lubomíra Volného, ale bude přítomná i lídrině nebo lídr pražské kandidátky Jana Babušíková a i úžasná Hana Lipovská. Přijďte nám podepsat petici, náš petiční stánek určitě nepřehlednete. Můžete si popovídat se všemi úžasnými osobnostmi. A pak se posuneme dále. Ve 14 hodin budeme mít petiční stánek u vstupu do největšího nákupního centra v Praze na Chorově. Výstup z metra, těsně před vstupem do nákupního centra, bude náš petiční stánek. Zde se případně můžeme dojít někam na jídlo nebo na kávičku. A na jídlo určitě, že Luboši, já se dám kávičku, na Chorově mají výbornou. A celou tuto naší petiční pražskou akci zakončíme ve Zličíně na parkovišti u IKEA. Tam samozřejmě opět už bude v 18 hodin petiční stánek připraven. Takže vás prosíme, přijďte, blíží se volby, je důležité připomenout si všechno podstatné. A já bych byl hrozně rád, aby se Pražáci probudili a aby tady ve velmi brzké době bylo velmi mnoho volných Pražáků a co nejméně Pirátů.